První ročník soutěže pod názvem Obec přátelská seniorům 2017 byl vyhlášen letos na jaře. Do soutěže se s projekty pro seniory mohly přihlásit města, obce i městské části z celé České republiky. Soutěžilo se v 5 kategoriích podle počtu obyvatel. Co se týče obce přátelské seniorů, tak té kategorie, kterou alespoň já, protože už do této kategorie patřím, velice vítám a myslím si, že je to velice záslužená záležitost. V letošním roce se vlastně jedná tedy o první ročník. Opět je tedy vyhlašována Ministerstvem práce a sociálních věcí a Radou vlády pro seniory a stárnutí populace ve spolupráci se Sdružením místních samospráv. Na slavnostním vyhlášení, které se konalo v úterý 17. října v Praze v Hrdzánském paláci, získali vítězové finanční podporu pro realizaci přihlášených projektů. Mezi srovnatelně velkými obcemi z celé republiky obsadila 7. městská část 3. místo. Tak získali jsme 3. místo v soutěži Obec přátelská seniorům. S tou výhrou je spojen šek na 800 000 korun, které využijeme pro naše seniory. O tom, jak konkrétně, ještě bude debata, ale pravděpodobně to bude částečně pro pečovatelské centrum a částečně pro naše akce, které pro seniory pořádáme. Velmi si to vážíme, je to ocenění pro všechny, kteří se seniorům na radnici věnují. Díky úspěchu může Praha 7 tedy čerpat na projekty pro seniory dotaci ve výši 800 000 korun. Na co budou peníze použity, vysvětluje předsedkyně sociální komise Prahy 7, paní Marcela Janečková. Budou použity na různá opatření. Jedno je na vzdělávání a podporu seniorů v rámci lepšího životního stylu, jakým způsobem se mohou zapojit do dobrovolnictví mezigeneračních aktivit, jak spolupracovat s mladší generací, tak to je jedna část aktivit. Potom budou podpořeny pečující osoby, které pečují o někoho, buď o seniora se zdravotním nebo nějakým chronickým onemocněním. To bude vzdělávání pro to, jakým způsobem mohou sami o sebe pečovat, jak lépe pečovat o toho člověka, o kterého pečují. Potom chceme mapovat bezbariérové trasy a veřejný prostor spolu se seniory, co jim vlastně v naší městské části chybí a co by potřebovali pro to, aby mohli častěji chodit ven, aby to pro ně ten veřejný prostor byl komfortnější. Dále nakoupíme kompenzační pomůcky a pomůcky, které mohou potřebovat rodiny, které pečují o někoho, kdo je třeba po nemoci nebo po nějakém úrazu. Poslední opatření, které chceme udělat, máme novou polikliniku, která se přestěhuje do bezbariérových prostor a rádi bychom ji vybavili orientačním systémem pro lidi, kteří se hůř orientují nebo kteří jsou nevidomí. Já jsem rád, že takovéhle externí ocenění pro Prahu 7 bylo uděleno, protože se domnívám, že skutečně na radnici jsou lidé, kteří tu práci pro seniory dělají srdcem.